Tak, můj milý, konečně zkusím vysílat, abyste mě děti mých přátel a třeba i vy, kteří mě neznáte, mohli si poslechnout nějakou pohádku nebo příběh. Jsem knihovnice Lída Křivancová a pracuji v městském oddělení Karlovarské knihovny. A protože mám moc ráda některé spisovatelky, tak jim tak trošku taky udělám reklamu. Takže dneska budu číst pohádky od Zuzany Pospíšilové z knížky Chechtavé pohádky. A když jsou chechtavé, tak doufám, že se taky zasmějete. Jak si Janek vysloužil princeznu? Jednou ráno se Janek probudil a hned měl chuť udělat něco velkého. Tak naštípej dříví, radila mu matka. Janek měl ale vzletnější myšlenky. Vezmu si za ženu nějakou princeznu, řekl rozhodně a seskočil z pece. V telefonním seznamu si našel adresu všech králů a poctivě je všechny obvolal. Nemáte náhodou dceru na vdávání? Zeptal se vždy, jakmile se představil. Většinou byly králové bezdětní nebo nerudní a on pak dostal vynadáno, že si z nich střílí. Janek byl z toho Janek. Žádnou pušku neměl, ale přece po nikom střílet nemohl, to dá rozum. Dobře poslouchej, nabádal Janka pan král. Najdi to, co má nožičku a hlavičku a udělej z toho smaženici. Janek se podrbal na hlavě, přizval si na pomoc jednoho z indiánků, ale ani ten mu nepomohl, tak ho bez milosti snědl. Panu králi se Janek zamlouval a slečna králová se na něj taky hezky usmívala. A tak se pan král rozhodl, že dá Jankovi další nápovědu. Na papír napsal písmenka ŽHBEKI a nenápadně ho Jankovi podstrčil pod nos. Janek si písmenka četl tam i zpátky, ale nebyl o moc moudřejší. Pan král tedy Jankovi posunkem naznačil, aby písmenka zamíchal. Janek se plácl do čerla, mrkl na krále, jakože to pochopil a upaloval hledat potřebné. Hned po prvním kroku narazil na hřebík. Podle papírku s nápovědou si zkontroloval všechna písmenka. Všechno sedělo. A tak ještě vyškemnal vajíčko od jedné slepice, která si zrovna vyšla na nákupy a vrátil se ke králům, aby vlastnoručně připravil tu nejlepší smaženici. Pan král i jeho dcera sledovali Jankovo počínání s otevřenou pusou. Když jim ale Janek hřebíkovou smaženici naservíroval na talíře, vybuchly smíchy. Pan král poplácal Janka po zádech a přivítal ho do rodiny. Smysl pro humor se v rodině vždy dědí z generace na generaci a tak věděl, že pro svou dceru našel toho pravého. A Janek byl spokojený dvojnásob. Vždyť si vysloužil princeznu, skoro jako v pohádce. Nejkrásnější Vánoce. Ludmilka, jmenuji jako já, byla mladá hospodyňka. Dávala se teprve v létě a tak mnoho zkušeností neměla. Její muž Ondřej byl ale schovývavý a každé jídlo Ludmilce vždycky pochválil. Na důkaz, že mu opravdu chutnalo, byl schopen vylízat i připálený pekáč. Ludmilka se těšila a svého muže neskonale milovala. Tohle budou naše první Vánoce, připomenul Ondra a Ludmilka se k němu něžně přitulila. To budou ty nejhezčí Vánoce, pronesla sladce. A cukrovíčko bude? Zeptal se Ondra opatrně. Ludmilka začala hodlivě přikyvovat, co by pro svého milovaného muže neudělala. Zatímco chodil Ondra do práce, lámala se hlavu s tím, jak se peče cukroví. Nikdy předtím to ještě neskoušela. Nedá se nic dělat. Zajdu na sousedskou návštěvu a vyptám si nějaký recept, rozhodla nakonec. Sousedka Ludmilku uvítala s otevřenou náručí a rozevřenou kuchařskou knihou. Dala jí obsat ty nejlepší recepty a na oplátku vyzvídala, co je u nich nového. Ludmilka neprozradila víc, než bylo nutné. Pak se rozloučila a pospíchala domů. Chtěla některý z nových receptů vyzkoušet ještě dřív, než se Ondra vrátí z práce. Já to nechápu, divila se Ludmilka se slzami na krajíčku. Snažila se, ale těsto se jí podle receptu nepodařilo vypracovat. V
Vždycky z toho byla jen nějaká drobenka, kterou nakonec hodila slepicím. Takhle to šlo den za dnem. Urmenka byla čím dál smutnější a slepice čím dál vykrmenější. Děje se něco? Zeptal se jednou Ondra, který si všiml Ludmilčina smutnění. Ludmilka zavrtěla hlavou. Nechtěla Ondrovi přiznat, že cukroví, na které se tolik těšil, neumí upéct. Do Vánoc bývá ještě 3 dny, tak se přece nevzdá. Ve stejnou dobu se na jiném místě peklo jako o závod. Budeš chtít i ořechové rohlíčky? Zeptala se starostlivě manželka svého muže. Radši vanilkové, odpověděl muž, který seděl v křesle. Ořechové nemám rád. Starostlivá manželka už měla ořechové těsto hotové, ale nijaky to nevyvedlo z míry. Otevřela okno, rozmáchla se a těsto vyhodila z okna. Pak okno zavřela a šla připravit jiné, vanilkové. Zrovna když Ludmilka vyšla na dvoreček, aby vysypala další nepovedené drobky, které zbyly z pokusů o těsto na cukroví, stalo se něco nečekaného. Ludmilka si... Teď mi to nejde otočit, tak vám ukážu obrázek. Ludmilka si všimla, že vzduchem něco letí. A míří to přímo na ní. Aby si ochránila hlavu, nastavila před sebe prázdnou mísu. Najednou jí něco porazilo na zem. Když se probrala, zjistila, že má v míse dokonalé těsto na vánoční cukroví. Opatrně ochutnala. Ořechové, zaradovala se a hned běžela do kuchyně, aby z něj vykouzla cukrovíčko, na které se Ondra tak těšil. Dávala si záležet, aby nic nepřipálila. A tak výsledek byl naprosto dokonalý. To je krásná vůně, podivoval se Ondřej sotva vešel do dveří. Budeme mít cukrovíčko, radovala se Ludmilka a Ondřej za to pořádně objal. A tak měli Ludmilka s Ondřejem ty nejkrásnější Vánoce. Tak ahoj.